Olga se před lety s vlastní dcerou rozešla ve zlém. Tolik, jako jsme do ní vkládali, jo, a to, a že si veme, jo, takovéhle. My jsme ani na svatbě nebyli, když se brali. Ona mě nemusela nikdy, takže to je žádná novinka. Jaké k tomu měla důvody? Ona, aby živela celou rodinu. No tak on za to nemůže, on je tak líný, prosím tě, vždyť nechce on je vůbec. Nemocný. Ale jak nemocnej? A na co no. je nemocnej? Že má není prostě schopen si najít problémy. Kdyby jsem byl tak špatný člověk, tak Nadě se mnou určitě není. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Hypotéku si budou brát a kdo to bude platit? To sice opadla to na hlavu, lidí, jako, ale prosím tě, spousta lidí. Každý druhý má mají, hypotéku, možná i méně než ale mají zdravýho druhý. Chlapa, který se o to postará. V životě lidí se stávají situace, že někdy se vracejí na místo činu. Olinko, vy jste tady po druhé, sice jednou jste tady byla, tak říkajíc, naskok, protože jste přišla až v závěru pořadu. A je zajímavé, že vlastně ten pořad člověka vyburcuje k tomu, že napíše i svůj vlastní příběh ve chvíli, kdy ví, že se dají některé věci zvrátit, napravit, opravit, nevím, jak to říct. Tentokrát budeme mluvit o vašem životě. O vašem životě, o vaší dcerce. Víte, já vždycky přemýšlím o tom, kde se překlopí ten vztah matky a dcery do situace, kdy se spolu rozejdou ve zlém. A říkám si, že když maminka vždycky vychovává to svoje dítě samozřejmě v té nejlepší víře, aby bylo spokojené, šťastné, zdravé, nevím, co všechno vyjmenovat, zkrátka ty superlativy, tak kde se potom stane ta chybička, že všechno se rychle spálí? No, my jsme jako naši Nadě s manželem opravdu jako všechno chtěli jako dopřát, jo, aby i ten život měla tak nějak, jak si ho ona sama jako bude představovat, jo. Ale nepočítali jsme, Libora jsme poznali. Jejího manžela vlastně, ano. Jejího manžela, uštěrejšího, jo. Jenomže jako nepočítali jsme s tím, že by si ho jako vzala. Jste si myslíte, že to je taková ta láska jenom chvilková? No, chvilkové jako v kamarádství nejspíš, jo. A pak jsme byli úplně jako teda překvapení, jo, když jsme teda jako zjistili, že tam je nějaký hlubší vztah. A my jsme věděli, že on má i nějaké jako zdravotní potíže, ale jako nevěděli jsme, co, jo, co ho trápí, jo, alebo na co, jo. A oni notabene jako žijou na samotě, jo. Takže s něma jako člověk ani nepřišel nějak do styku, jo, že to všechno bylo jenom tak jako spozdálí. No a my jsme měli opravdu jako představu, že dcera třeba jako odejde někam do zahraničí, bude studovat, jo, a něco jako si naplánuje. A ne, že hned, jo, si veme Libora. Tak, jinými slovy, že si vezme Pecivála, člověka, který vlastně jenom vy jste... Dobře jste to nazval, nechtěla jsem to až tak jako pojmenovat, notabene on je v tom invalidním, ale ani opravdu nevím, v jakým důchodu, čeho se to týká. A vlastně Nadia všechno táhne, což mě úplně teda jako na dnešní dobu překvapuje, že vůbec je až taková jako, nechci tady být jako hrubá, jo, ale že si jako jo, veme na krk něco takového, o koho se má ještě starat, jo. A to mají ještě vlastně. A to mají syna, kuka, jo, tak. Kterému je 5 let. To je to samý, bohužel. Jo, já nevím, dcera taky jako trochu přibrala, Libor je taky. No a ten malej taky po nich, jo, že je, a notabene taky, jo, když oni tam žijou jako na ty samotě a to on nemá kamarády, on nemá jako nikoho, jo. To je úplně tak jako nějak izolovaná komunita vlastně, no, ano, rodina. Rodina, tam ani komunita, nebo tam vůbec žádný baráky nejsou, nic, jo. No a to mě tak nějak jako, já se zkrátka s tím nemůžu smířit, jo. My jsme ani na svatbě nebyli, když se brali, jo. A spozdáli právě jako od známých, jo. Sem tam nějaké informace dostanu, jo, to fakt, jo. Ale jako je mi proti srsti, tak nějak, abych za něma šla, jo, abych něco... Jste naštvaná. Jsem.
Já to na vás vidím, no, že jste naštvaná. A to byl ten důvod teda, že vlastně, jakmile byla svatba, tak přetrhaný vazby, ano, s dcerou. Přesně, a vlastně přesně, já jsem to nemohla překosnout. Jasně, takže je to prostě jenom takový... Je to ve mně, jo, a opravdu jako jo, ale zase tím, že je to moje dcera, jo, tak nedá mě to, jo, spouzdáli takhle, jo, něco se sem tam jako dovím, jo. Jasně. No a teďka ještě jsem se dověděla takovou věc, že... Tchyně, jo, ona jim nějak darovala z toho pozemku něco, oni si tam chcou stavět barák, jo. Aha. A hypotéku si budou brát, a kdo to bude platit? Kdo to bude platit, tu hypotéku? Vaše dcera. No, takže jako jsem opravdu jako z toho úplně na nervy. Já to nemůžu, lebo tolik, jako jsme do ní vkládali, jo, a to, a že si veme, jo, takovéhle. Vy jste napsala takovou věc v tom mailu, že vlastně si zkazila život. No, zkazila. To je jasný, že si zkazila. Co má z toho života? Ona sama jako chodí do práce, v podstatě já nevím, ten invalidní důchod, kolik je to, jestli pár tisícovek, alebo co, ale co to je v dnešní době, jo. A ona, aby živila celou rodinu. A ještě aj ten syn, jo, je takovej, já mám jako z toho dost jako takovej nepříjemný pocit, jo, že pokud jako bude vyrastat jenom s něma, jo, že pro Boha, co to bude jako za člověka, jo, že přeci takovéhle to potřebujou být v kolektivu děti, jasne, já nevím, jasne, věnovat se sportu nějakýmu alebo něco, mm-hmm, a ne být furt jako mezi těma dvěma dospělými. Řekněte mi, ono je těžký pojmenovávat věci, když člověk není vlastně v tom přímém kontaktu, no, ale vy jste říkala, že vlastně od maminky nebo jako dostali pozemek, no, aby tam mohli stavět. To ta maminka si neuvědomuje, že vlastně zůstanou takhle? No já právě, to mi je taky jako nejde na rozum, že jako co tím ona sleduje. Jo, to jsem teda jako taky nepochopila. Chce mít synáčka jako blízko sebe, nebo? To já právě jako nechápu, proč jako kdyby to byla nějaká vesnice aspoň, jo, že mezi lidma, tak jsem teda jako spokojená. Ale tady na ty samotě, to mě jako celkem úplně teda jako zaráží. No, pokusíme se to malinko rozkličovat. Já vám musím říct jednu věc, že když jsme Nadě volali, aby sem přišla, protože maminka napsala tento příběh, no, tak ze začátku to nebylo nic příjemného. To vám jenom chci říct, že maminka, když si napsala, a já to řeknu slušně, když si maminka napsala příběh, tak ať si ho odvypráví, ale že nechce být součástí. Potom se nějakým způsobem prolomily ledy, protože jsme právě mluvili s Naděnou Tchýní, no, s maminkou Libora. A nakonec se ukázalo, že teda kromě toho, že sem přijde Naďa, která sama zavolala, tak sem přijde taky její manžel. No. Váš zeťák. Hmm. To je, však, no, uvidíte, no. Uvidím. Teď mi řekněte, co si slibujete od toho dnešního setkání tady? Myslíte si, že je, protože se vlastně tváří tvář zkonfrontujete po dlouhé době? Byla bych hrozně ráda, kdyby se to nějakým způsobem vyřešilo. Hrozně bych byla ráda. Že byste se spolu zase bavili, že by vás vyslechli. Ano, a že by jako tam nestavili ten barák, lebo to je úplně tu hypotéku vzít, aby to ona platila, jo, to mě jde úplně, to nechápu. A nejraději bych byla opravdu, jo, kdyby nějak jako mezi lidma někde. Kdyby šli do města. Ano. Prostě. Eventuálně domyslet, třeba do paneláku, jo, alebo něco říct, spousta lidí takhle žije. Proč tam na to samo? Já vím, že jste mi psala, že jste dokonce s manželem mluvili o tom, že kdyby šli a přestěhovali se někam do, budu říkat teďka, jak jste napsala vy, do, no, civilizace, takže, ano, jim pomůžete, no, s bydlením. Určitě, že určitě, prostě určitě je v tom nenecháte. Jsme nápomocní, určitě. Jo, ale tohle jako tam stavět barák, no to mě nejde na rozum. Dobře. Naděja je tady. Naděja je tady, Naďu si pozveme, uvidíte se po dlouhé době, doufejme, že to bude nakonec třeba i příjemné setkání, byť na začátku nečekám úplně nic příjemného. Naďo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Vy jste fakt na nože, jako se dívám teďka. Já jsem čekal třeba, jako, že si dáte, nevím, pusu, podáte ruku, ne. Naďo, maminka s tatínkem vás vlastně vychovávali v takové té dobré víře toho dobrýho, abyste se měla prostě hezky. A vy jste se měla hezky. Vy jste to říkala, že dětství, mládí, všechno, jo, všechno bylo fajn, jo, a že vlastně
až do chvíle, kdy jste oznámili svatbu s vaším mužem, tak vlastně všechno bylo jakž takž v pohodě, i když maminka úplně vašeho partnera neschvalovala. Teďka to vysvětlila, protože si myslela, že se prostě nevezmete, že to je chvilková známost. Tak když se prostě člověk zamiluje a no ví, dobře, že to je ten pravej a že jsem s ním šťastná a spokojená, tak co? I na a jak jsi věděla, že je to ten pravej, když ty říkáš to prostě věděla? Cítíš. Jsem to nikdy nikdo neví, prosím. To cítíš. Tě. Tak jsme měli spolu být 20 let nejdřív. Ne, něco jste si jako měli něco dokázat a mě opravdu jako vadí to, že ty to všechno táhneš. To mě vadí nejvíc. No tak a co má jako Libor dělat? No tak, on za to vždyť nemůže, on je tak línej, prosím tě, vždyť nechce on je vůbec, nemocnej. Ale jak nemocnej a na co no, je nemocnej, že není prostě schopen si najít, jako, ale prosím tě, ale to i v tom případě si může aspoň pokusit se hledat nějakou práci, no jasně, nějakou tak, korunu, ať přinese domů tak, a ne, že je všechno na tobě. Ale psychický problém mi brání v tom, aby jako dělal tu práci. Ale prosím tě, jak je psychicky no jasně. Tomu nevěřím, prosím tě. Tak to nevidíš jako všude kolem. No nevidím. No tak přece, když je někdo psychicky nemocnej, tak pak nemůže pracovat, to je logický. Ale prosím tě, a na co on trpí? Můžeš mi to teda tak nějak konkretizovat trošku psychicky? Říkala jsem ti to. No, psychicky každý druhý je v dnešní době. Tak se z toho složí. Jak ale prosím prostě tě, to, tak budu někde dělat nějakou manuální rychle. Práci, někde, já nevím. To je jedno, je tam stejně taky třeba hle. Potřebuješ něco rychle jako udělat. Ale a on se z toho chudák složí, když skončil na kapačkách. Ježíš Maria, no to si teda, no. No, Naďo, já vás tady takhle poslouchám teďka s otevřenou pusou, ale já jako nebudu se zastávat maminky, ale chápu ji, že samozřejmě člověk může být nemocný, může mít nějaké problémy psychické, teda teďka jste to dovysvětlila, že vlastně když je na něho vyvíjený nátlak, tak se dostane do nějaké emoční bubliny váku a že prostě to s ním sekne, ale já bych chtěl jenom říct, že maminku chápu, že se jí vlastně malinko zastanu, protože ona má obavu o vás, má obavu i o svého vnuka, vašeho syna, protože tam nejde o lásku teďka, jako v tom pravým slova smyslu. Dva lidé se můžou milovat, je to bezvadný, hlavně když jste šťastná, jestli no, jste šťastná. No jasně, ale jak dlouho to budete táhnout vy? A teď vy jste většině v práci, děláte administrativu, doma pracujete taky hodně, to jasně. Jste říkala. A vlastně svým způsobem nemáte ani moc času na vašeho syna. Ale tak právě Libor je doma, že jo? Tak se stará o toho. No dobře, ale Libor, myslíš, že ten syn má příklad v tom tátovi? No tak když se má hned složit podíl. No nemocnýho tátu, kurně, ale tak však jako on má jít on ví, mezi zdravé děti, jo, někam do školky, dát do nějakého kolektivu, do sportu. No a tady aha. Bude někde na samotě s psychicky nemocným otcem? No tak normálně ze školky jde snad každý dítě domů, ne? Ale dej pokoj, prosím tě. To jde domů i ve městě. Ale nejde tam do nějakého toho, nechci být sprostá. No, takže my, že jako bydlíme v přírodě, tak je to chyba, jo? Ano, je můžeš to chyba. Můžeš tam vyběhnout lebo kolem les, mezi lidi. Prostě čerstvý a vzduch, no, mezi lidi, a žádný ne tam jako být, zasmogovaný jak nevím, město. Já se vůbec nedivím, že on má nějaké psychické problémy, prosím tě. Ale no, já pardon, já bych vás nechal, ale já vidím, jako, já jsem si myslel, že to bude složitý, to vaše setkání, hádáte se o tom stejném. Mě by zajímalo, jak se vlastně na to všechno tváří váš muž, protože teďka narazím i na tu hypotéku, která vás čeká. Rozhodli jste se, že budete stavět na pozemku, který vám dala pro vás tchýně, Liborova maminka. Je to správné řešení? Jako, teď to beru fakt jako na vás, ekonomicky. Já vím, že vyděláváte docela slušný peníze, ale je to proto, že jste pořád v práci a práci si nosíte domů. Jak dlouho to zvládnete? No tak já třeba si myslím, že jako Libor se dá dokupy, že třeba zase bude pracovat. Co když nedá? Naivní. To nějak zvládneme. Naďo, hypotéka, když to přeženu 20 let. No a tak co, jsem docela mladá jako. A to do důchodu chceš platit hypotéku? To nebude do důchodu. Ale prosím tak do 50 tě. A pak no, budeme to, mít to si barát, myslíš, to si prostě. Myslíš. Z čeho vám budou strhávat? Z čeho vám to budou strhávat? Tak já to si absolutně si neumíš spočít, protože jak v takhle věku a tam se zadlužit a do důchodu splácet nějakou hypotéku, to si co, padla na hlavu? Má to spousta hlavu, lidí, jako, ale prosím tě, zeptej se, lidí. Každý druhý má hypotéku, možná i méně než ale každý druhý. Ale mají zdravýho chlapa, který se o to postará no. A to len z toho, co to len z toho umí. Ale třeba se mu to zlepší, jako ale je tady ta tě, možnost. Ale dej pokoj. A i kdyby ne, tak já to utáhnu. A je to pro Péťu taky, to bude mít tam barák. Tomu.
Barák, a co v tom baráku, prosím tě, na ty samotě, co v tom baráku? No, může všude vyběhnout. Tam nic nej... Ale dej pokud, vyběhnout si může kdekoliv, kdy bude i ve městě, může si na kole dojít někam. No, ale ve městě, ale ne, v začouzeném městě, ne, prostě ne. Plnýho smogu, to je mnohem horší na jeho astma, než prostě v lese může volně dejchat. Ne. No a proč by ne? Potřebuje kolektiv, potřebuje civilizaci bydlet a ne tady a ještě s psychicky nemocným tátou, kterým je celé dny. Vy víte, že když bude chodit do školy váš syn, což se omlouvám, že jsme si to zjistili, ona ta škola je relativně daleko a vlastně když vezmu teďka autobusy, tak tím autobusem to má tak akorát, aby se dostal domů. To znamená, že žádné kroužky a tak nepřipadají v úvahu, protože řeknu to teďka zjednodušeně. Jedinej, kdo umí řídit u vás auto a může ho řídit, jste vy. Váš muž sice má řidičák, ale řídit nemůže. Takže ho nikdy do školy neodveze, ze školy neodveze. Takže malý Peťa bude odkázaný na autobus. No a nebo ho můžu vozit já? No ráno do školy ano, práci, ale odpoledne to nezvládnete. Při vší úctě. Ze školy tak vždycky bude muset jít sám. Vždycky podle mě taky nebude muset. Tak jako můžu si to třeba v práci někdy zařídit, že ale přijdu... Do školy se chodí pondělí až pátek. No, jak jasně, tak to zvládne autobusem. Jako spousta dětí dojíždí. Ale to já neříkám, ale že tam, to nezvládne. A tam jezdí autobus na to samotu? No jasně. Tam jezdí a autobus. A pak kousek jde a bude za mít den, ten pohyb. Dvakrát za den. Co říká, že mu chybí, tak bude mít ten pohyb po toho autobusu. Ty 3 kilometry. To je úžasný. To nejsou 3 kilometry. Jsou to 3 kilometry bez toho. Počasí, v zimě. Tak když bude špatný počasí, tak... Ne, absolutně to ne. Nemáš domyšleno. Tak nic, já bych to posunul dál, protože já jsem říkal a vysvětloval vaší mamince, že nebylo lehký vás přesvědčit, abyste sem přišla, že jste to napřed odmítla. Potom, když jsme mluvili s vaší tchýní, tak se to všechno začalo otáčet a najednou se ukázalo, že jste přišla jak vy, tak přišel váš manžel. Tak Jiřinka je hodná, no. Jako, přestože jako máma má na ní strašný názor, mluví o ní, jak, že to je venkovská slepice, jo, a že zaostalci a sláma jim čouhá zbor. Víš co, ne, tohle a Jiřina je prostě jako... hodná a jsme tady jen díky ní, jo. Tak vyplývá jí můžeš to jenom jako z toho, nevím, proč, že já bych ty tady tam měla chceš řešit, ale na tu samotě a nejdeš na tu civilizaci. Chcem to všichni. Chcem to všichni. A však tam chceš stavět barák. No, však jo. Dobře. A všichni samotě. S tím souhlasíme. Já vidím, že je potřeba zavolat vašeho muže, aby jsme se posunuli kousíček dál. Libore, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte opatrně. Jasně. Posaďte se vedle své ženy. Vy jste to všechno slyšel, takže to, že vás vaše tchýně úplně... Nemusím. Ona mě nemusela nikdy, takže to je žádná novinka pro mě teď. A nemrzí vás to, že vlastně jako v té rodině, byť vás miluje její dcera, byť máte spokojený manželství, alespoň podle toho, jak to vypadá, máte syna, takže jako harmonicky všechno funguje, takže to vlastně pořádně nefunguje? Jakoby, podívejte se, já žiju s její dcerou, já jsem si vzal na ňu, ne svoji tchyni, takže jako pokud tchyně jakoby má nějaký problém, tak to je její problém. Já si myslím, že kdyby jsem byl tak špatný člověk, tak Naďa se mnou určitě není. Já souhlasím s tím, co jste řekl, že si vás vzala Naďa, vy jste si vzal Naďu, ne tchyni, to prostě takhle je, ale já bych chtěl, abyste zase jenom pochopil, že každý rodič se o svoje dítě bojí a je jedno, jestli je malý, nebo jestli je velký, jestli je svobodný, nebo vdaný, ženatý. Jasně, od toho je rodič, tak prostě takhle to je stejně tak jako starost o vás má určitě vaše maminka, takže no, má, prostě, no. Prostě je to daný. A já se snažím pochopit paní Olgu jenom z toho důvodu, že prostě se bojí, že jednoho dne taky může vypadnout z toho pracovního tempa Naďa. My jsme si o tom konec konců povídali. I Naďo, vy nechci přivolávat žádný čerty, nic, ale prostě člověk může onemocnět, může si zlomit nohu, najednou vypadne z práce, nevím, jako stanou se takové věci, může onemocnět váš syn a najednou ten jeden jediný člověk, na kterém stojí finančně celá rodina, tak nám pomůžou Liborovi rodiče. Tak a určitě nebude pracovat celou dobu. A oni jsou jako na tom tak finančně to, že by vám tak pomohli. Na rozdíl od tebe by se určitě snažili nám nějak pomoct. Maminka nám pomáhá už teď, jo? Takže...
Tím, že vám dala pozemek, myslíte? Tím, že vám dala a pomáhá vám v domácnosti? Samozřejmě. To jako si myslíš, že ona všechno jako... A ty co děláš? Momentálně teďka chodím na brigády, protože mám psychické problémy, ale nicméně předtím jsem normálně pracoval. Vedl jsem lidi, měl jsem pod sebou 20 lidí, tak asi proto mám... No tomu nevěřím, že jsi měl pod sebou 20 lidí, prosím tě. Ty s těma psychickýma problémama, co se říká? Psychické problémy mám z té práce, takže teďka hledám něco, kde se můžu uplatnit, aby Nadia nebyla sama. Psychické problémy jsou vážný zdravotní problém. Ne, já tomu a jako nevěřím. A jestli ty říkáš o nevěřím. Liborově rodině, že je omezená, tak jediná omezená jsi tady ty. A to tímhle názorem. No, mě akorát překvapuje to, že se furt na ty samotě a proto jste takový, jaký jste. Ale nám to vyhovuje, my jsme rádi na samotě. Jako... No a syn bude a přesně špatný. To, co ty. A my jsme špatní. Jako ano, myslíš, lebo co bude můj syn? Jenom vrtatě v tomhle tom, co bude můj že nejdete mezi lidi. Ale pro... Tak jdeme do práce, ne? Jdeme do školy. No normálně. A potom okamžitě letíš tam na to. Tam máš nemocného muže, jo? A ještě chudák dítě, jo? Můžu teďka říct jednu jedinou věc. Tu, moment, můžete být potichu všichni tři? Protože jestli jste se sem přišli jenom pohádat, tak teďka, Olenko, to půjdu i proti vám, protože takhle ničeho nedocílíte. Já vím, ale tím, že já jsem s něma strašně dlouho jako nemluvila, já vím, ono je tak... to všechno ve mně a teďka, jak je vidím a ještě slyším, je, tak to všechno ze mě padá. No, protože tak k nám nikdy nás... nedorazí, že? A neměla jsi nás sem zvát, ne? Tak jako co? A tak máma si vás sem... Moment, maminka si vás sem pozvala, protože vás chtěla vidět a chtěla prostě nastolit... Chtěla se hádat, no. Ne, chtěla nastolit nějaký klid, nějakou rovnováhu. Ticho, všichni, prosím. Chtěla nastolit nějakou rovnováhu, prostě abyste si věci, které vlastně berete všichni jako nějakou křivdu nebo něco, abyste si to vysvětlili. Já si myslím, že je dobře nakonec i to, já jsem to naznačil několikrát, že díky vaší mamince, Libore, díky vaší tchýni Jiřince, tak jste tady. Takže zase musím říct, že paní Jiřina asi přemýšlela trošku jinou cestou než teda vaše dcera a váš zeťák, protože ona byla opravdu ta, která řekla, že sem za váma musí přijít, a to teďka říkám schválně to slovo musí přijít, protože ani jí se nelíbí, že ten stav je takový, jaký je ve vaší rodině. A proto je Jiřinka tady a já ji pozvu sem k nám do studia. Jiřinko, jestli můžu poprosit. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Pojďte se posadit. Ahoj. Se dlouho neviděli. No, vy jste se opravdu hodně dlouho neviděli. Jste se viděli vlastně jenom před svatbou, když to zjednoduším. Ano, je to pravda. Asi je to tak. A na svatbě už vůbec? A vůbec. A to bylo všechno špatně. Jiřinko, vy jste to vlastně všechno slyšela komplet a musím říct za prvé velký díky za to, že jste přesvědčila mladý, že tady dneska sedí. Protože vy jste byla rozhodnutá hned, že přijdete, protože je potřeba i s druhou mámou si některé věci vysvětlit. Já vím, že jste mi říkala, že vás mrzí to, co si o vás myslí, jako o rodině teďka, že jste takový jako... Ano, určitě. Venkovaní, když to řeknu. Protože žijeme na samotě, máme tam pohodu, vzhledem tomu, že jsme byli celý život hodně vytížený s manželem a... vlastně ta sláma v botách. Máme rádi samotu, máme rádi přírodu a v podstatě mě to dost vadilo a uráželo a manžela taky, protože jako kdyby se přišla přesvědčit, ale ani nepřijela, ani na svatbě v podstatě moc se nezúčastňovali, takže... Takže vás to vlastně mrzí, že se u vás říká něco, co vlastně ve skutečnosti není pravda. Přesně tak. Já akorát, víte, mám jeden takový ne problém, ale spíš si říkám, a to teďka není mířeno na vás a vašeho muže, ale vy jste to řekla sama, vy jste hodně pracovali, ano. Měli jste svýho syna samozřejmě, vy jste bydleli ve městě a byli jste mezi lidma, vy jste nakonec sama říkala, že jste strašně rádi chodili na večeře, chodili jste prostě tak, do divadla, do kina. Jsme. Tak. Při té tvrdé práci jsme ještě stihli tak, i divadla. Ale víte, a to já, toho jsem se chytil strašně a to chci teďka povzbudit i Olgu na druhé straně, že vlastně oni o toto všechno přicházejí, protože jsou opravdu na té samotě. Ano. Váš syn z pochopitelných důvodů nemůže pracovat, takže je doma.
Ze začátku jako docela to šlo. V dětství měl potíže se zdravím a potom, když byl přetížen a opravdu vedl vlastně manažerskou funkci, tak potom se mu to znova vrátilo. A skolaboval. A momentálně jako musí zůstat víceméně v klidu. Tak a teď to chci říct, vemte si. Já vím, že v dobré víře jste jim dala pozemek s vaším mužem, aby tam stavěli. V podstatě je to u baráku u nás nedaleko, takže ho budete mít na blízku. Ano. Chtěli tak. jsme. No chtěli jsme to takhle vyřešit, ale tady, spolu, no. tady v podstatě Olina měla výhrady a myslí si, že pro ně je lepší být ve městě, no, aby se vlastně není, ale... i vnouček zapojil do života mezi dětma, aby oni v podstatě pracovali ano, je to ve tak, městě. V podstatě s ní souhlasím. Tohle jsem jako pořád tvrdila. No ale tak Libor jo, potřebuje klid, že jo? Byli nebude spokojený. Mít potřebujeme klid a jednak Peťa prostě nezapadá, protože je jiný, takže já nebudu vystavovat dítě posměškům spolužáku nebo dětí. Jako sám vím, jak to je, sám jsem byl cvalý, když to víš, mami, tak ano. prostě já mu nechci ubližovat, protože ty děti v dnešní době jsou zlý. Jsou strašně zlý, děti ale tím, že ho budete zlý. Izolovat, tím, že ho necháte na samotě, budou ještě horší. Já ho nechci izolovat, já ho chci naučit, jak se pracuje na vesnici, jak prostě, ale... jak chovat vesnici doma. Ale tam jste furt na té samotě. Kdyby to byla vesnice, kdyby to byla aspoň vesnice, tak jsem sticha, ale tohle je vysloveně samota. Ale i kdyby to bylo město, tak neznamená, že bude mít kamarády. Ale určitě by si tam nějaké našel. Bude mít více možností, jo? A ne, že tady přijde ze školy a bude sedět na baráku. Ale ona nesedí na baráku, moment, moment. Naďo, vy když jste vyrůstala, tak jste kolem sebe měla spousty kamarádek. Nikdy jste nebyla vlastně doma, alespoň to říkala vaše maminka. Pořád jste byla někde v trapu. Já to jenom chci dopovědět. Dobře. Proč rodiče si myslí najednou, že jejich syn se bude mít líp na samotě bez kamarádů a tak dále. A já navodím na tu školu. Ano, on se ve škole bude vídat se spolužákama. Ale právě proto, že s nima nebude moc strávit ten čas, tak vlastně bude svým způsobem izolovaný. To je jediná ta možnost, si myslím, že je to vlastně kvůli tomu dítěti, protože Naděnka má docela výborný místo, dobře placený. Ale ve městě. Ano, musí dojíždět, tak. Je to pravda. A není pohodlnější, ale... alespoň do začátku, babičku máte na samotě, dědečka máte na samotě. Není prostě opravdu fajn, alespoň pro ten začátek, a teď to myslím i na ty psychické problémy. Teď vy jezdíte, a to jsme tady ještě neřekli, pravidelně... k lékaři. No jasně, musím prostě. A jste tam dvakrát týdně. Není jednodušší pro tu rodinu na začátku začít ve městě tak, aby i ten Peťa si vlastně užil těch všech věcí okolo. Tím nechci říct, že si je na venkově nebo na samotě neužije. Ale vy to berete jenom tím svým středobodem. A já chci říct jednu věc, která je nejdůležitější a ona tady pořád tak nějak zapadá. A já nevím, jestli si to, Jiřinko, uvědomujete vy. Celou tu rodinu táhne Naďa. Ne tak celkem, my jako s manželem pomáháme. Ale to já vím. Ale to, a to já je jenom dočasný teďka. Ale je to moje rozhodnutí, jako. Mě do toho nikdo byli nenutil. Byli spokojený, ale... A když jsme u toho Péťa, tak Péťa je prostě jiný. Já jsem třeba ráda jako chodila ven, měla jsem spoustu kamarádů. Ale neintrovertní, Péťa je jiný. No, lebo jako... to vidí u vás. Lebo žije furt jako tam na ty samotě, tak je to takovej. Teď už si to uvědomuju, Naděnko, že v podstatě to dítě bude nešťastný do budoucna. No, tak to musí slyším mezi poprvé, lidi, mezi děti, aby si zvykal. Vemte si, on opravdu vyrůstá s babičkou, s dědečkem a s váma dvěma. A to ještě musím říct teda tu věc, a to se omlouvám, Jiřinko, že to řeknu, že si uvědomujete, že vlastně s ní trávíte víc času jako maminka. Přesně tak. To tak prostě je. A to ti vyhovuje? No, ale těch... to ti vyhovuje? S babičkou, než aby byl třeba s chůvou. A od čeho jsou tady rodiče? Jako... to tak v dnešní době dělají všichni. Aspoň naváže hezký vztah, na rozdíl od ale tebe, furt, tak aspoň furt s jednou babičkou. Ale furt na ty samotě. Ale tebe aspoň vidí jenom na pískovišti, že jo? Ale že bys za normálně... plotem někde, že ho šmíruješ. Za plotem. Oli, já si myslím, že teď bude vlastně Peťa mít věk 5. V podstatě 6, takže bude se to muset řešit asi tím,
že vlastně ten věk donutí tady mladý, aby se odstěhovali do toho města. No. Takže teď ano, ale ne, jak si ty začala hned po svatbě je nutit. Takže ty nám nechceš v podstatě jsme se nekontaktovali, byla si uražená, ano, byla ale tam. Bohužel. Ale no, dobře. Teď je to rozumné. Ano. Omlouvám se ti za to, že jsem takhle, jako jsem absolutně netušila, jo, že máš tenhle ten nápad, jo, že do budoucna. V podstatě jsem ráda, Takže ty nám ten pozemek nedáš? Můžete. Já si myslím, že do budoucna ano, ale teď byste se moc zadružili. A my tolika najednou nemůžeme. Jo? Takže my už pomalu plánujeme prostě stavění. My máme plány, všechno rozkreslené. A teďka mi oznámíš tady teď, že nic. Jako ale ne, ona, nemůžete táhnout všechno najednou. Nemůžete si pronajat nebo koupit byt ve městě a nemůžete zároveň. Kdybyste dělali oba, je to jiné. Ale proč nemůžeme stavět, když jsme mladí a pak mám v 50 stavět a mám být do 50 někde na paneláku. Ne, můžeš být na paneláku a průběžně si můžeš stavit. Spousta lidí to takhle dělá. Budeme mít finanční problémy. Spousta lidí to takhle dělá. No buď jedna možnost nebo druhá. Problémy budeš mít, pokud tam zůstaneš bydlet a nebudeš splácet hypotéku. Kolik už tam to je raz, dva, tři. Naděnko, nemáš představu. Dobře, ale jestli tomu teda dobře rozumím. Moment, ale Libore, jestli tomu dobře rozumím, tak prostě jsou věci, kdy maminka neřekla, že to, co vám nabídli, že neplatí. Je to jenom tak, že si uvědomuje, že stavět dům je zátěž. Je to prostě, je to zátěž. A je lepší prostě někde bydlet, zatížit mladosti do důchodu. A mezi tím si postupně stavět dům, když za 5 let můžete mít postavený dům. A v podstatě i potom pro malýho, že? A mezi tím budeme bydlet teda v paneláku. Zavřený králikárně. Tak budete chodit do práce, že tam budete chodit akorát spát. Takže vlastně budete trpět Péťa, protože my budeme muset o to víc pracovat a nebudu s ním o to víc. A kdo tam s ním bude v tom bytě? A ty ne, Ježiš, jako Maria, budeš takhle pomalu dochodíváš školy, tak do družiny. Tam může jít já, alebo já tam možná. Tak jako posledních 5 let, kyně moje. No, musím říct, že tady jste to otevřeli a hodně vás toho ještě čeká teda. To musím říct, já jsem sám zvědavý teda, jaký to vezme spát. Nakonec to vypadá tak, že vy dvě jste se usmířili a oni dva s váma nakonec nebudou mluvit, nebo vůbec nevím, jak to bude. No já s maminkou asi těžko budu mluvit, pardon. Ale prosím tě, co tady děláš, takovéhle závěry hned. Já vám poděkuju, že jste přišla. No, děkuju. Oli, vy jste to vzala z gruntu, musím říct. No, Naďo, maminka tchýně to rozhodně nemyslí špatně. Hmm. To chci říct jednu věc. Nechte si to uležet v hlavě, víc o tom mluvte. Libore, děkuji. Ať se spraví zdraví. Vy jste naštvaný, na vás je to vidět. No, to tak. Jsem teda. Hlavně na mámu. To musí dojít sem a víc. Je zajímavý, že když mladým nevídou plány a očekávají pomoc od svých rodičů takzvaně automaticky, tak jsou potom rozlobeni. No, mě to hlava moc nebere. Na druhé straně vím, že nás čeká další příběh, který bude zvláště pro vás, pro ženy, pro dívky, hodně alarmující, protože bude o ženě, která poznala lásku, poznala rozvod, další zamilovanost a potom taky velké zklamání. Pokračujeme už za chvíli v dalších nebezpečných vztazích.